je dobré být opět s vámi. Podělit se s vámi o vzácné pravdy z písma, které v mém životě udělaly rozdíl mezi úspěchem a neúspěchem a mohou udělat totéž ve vašem. Tento týden pokračuji v tématu, které jsem zahájil minulý týden. Chcete-li to nejlepší od Boha? Podívali jsme se společně na různé způsoby, jak je vhodné tuto větu doplnit. Chcete-li to nejlepší od Boha? Dělejte toto, dělejte tamto a tak dále. Zatím jsem navrhl 4 způsoby. Za prvé, chtějte to nejlepší od Boha. Pokud chcete to nejlepší od Boha, musíte na to zacílit. Nespokojte se s něčím menším, to je rozhodnutí. Za druhé, pokud chcete to nejlepší od Boha, soustřeďte se na Ježíše, nikdy z něj nespouštějte oči, on je začátek i konec. On je autorem i dokonavatelem naší víry. Za třetí, pokud chcete to nejlepší od Boha, rozjímejte o Božím slově. To je klíč k opravdové prosperitě a úspěchu. A za čtvrté, přátelte se s Duchem Svatým. Duch Svatý je osoba, je správcem celkového bohatství Božího království. Pouze ve vztahu k němu můžeme skutečně vstoupit do svého dědictví a stát se zralými syny Božími. Dnes se s vámi podělím o 5. způsob dokončení věty. Slyšte a poslouchejte Boží hlas. Dovolte mi, abych vytvořil úplnou větu. Pokud chcete to nejlepší od Boha, naučte se slyšet a poslouchat Boží hlas. Především chci zdůraznit, že to není něco, co k nám přichází přirozeně. Musím říci, že v jistém smyslu se stará adamská přirozenost rodí hluchá k Božímu hlasu. Pro starého Adama, starou tělesnou přirozenost, není přirozené slyšet Boží hlas. Je to něco, co se musí naučit. Je to něco, co se musí pěstovat a pečlivě kultivovat. Proto vám naznačuji, že pokud chcete to nejlepší od Boha, budete muset kultivovat slyšení Božího hlasu. A dnešní svět je plný nesčetných hlasů, které na nás útočí, které se na nás tlačí, které vyžadují naši pozornost. A přesto uprostřed toho všeho je ten tichý, malý Boží hlas, který má nekonečnou moudrost, nekonečnou autoritu a který je klíčem k našemu blahu. Chtěl bych vám naznačit, že v písmu je zjevena obrovská motivace k tomu, abychom si pěstovali schopnost slyšet Boží hlas. Na tom závisí úspěch našeho vztahu k Bohu a našeho chození s ním, tedy slyšení jeho hlasu. Rád bych uvedl několik konkrétních příkladů. Za prvé, pokud jde o přijetí uzdravení a zdraví od Boha, bez jakýchkoliv pochybností písmo jasně ukazuje, že klíčem je schopnost slyšet Boží hlas. To je tak jasně vyzdviženo v knize Exodus 15:26, kde Mojžíš mluví k synům Izraele a říká toto, jestliže pilně slyšíte hlas Hospodina, svého Boha, říká hebrejština. Jestliže uslyšíte hlas Hospodina, svého Boha, to je hebraismus, velmi důrazný tvar. Budeš-li s nesmírnou pečlivostí naslouchat hlasu Hospodina, svého Boha, a činit, co je správné v jeho očích, poslouchat jeho přikázání a zachovávat všechna jeho ustanovení. Nepřivodím ti žádnou z nemocí, které jsem přivodil Egypťanům, neboť já jsem Hospodin, který tě uzdravuje. Bůh tedy nabízí, že bude vaším osobním lékařem. Základní podmínkou však je, jestliže budete pilně naslouchat Hospodinovu hlasu. A dále ve Starém zákoně v knize Deuteronomium. Mojžíš odhaluje, že klíčem ke všem Božím požehnáním je slyšet a poslouchat jeho hlas. Ve 28. kapitole ve verši 1. a 2. říká toto. Nyní se stane, budeš-li pilně poslouchat hlas Hospodina svého Boha. Ale hebrejština je stejná. Když uslyšíš hlas Hospodina svého Boha, budeš pečlivě zachovávat všechna jeho přikázání, která ti dnes přikazuji, tak tě Hospodin, tvůj Bůh, vyvýší nad všechny národy země. Přijdou na tebe všechna tato požehnání a zastihnou tě, protože posloucháš hlas Hospodina, svého Boha. Všimněte si, že dvakrát Mojžíš říká, že klíčovou podmínkou je slyšet a poslouchat Boží hlas. A říká, že když to uděláš,
všechna tato požehnání na tebe přijdou a zastihnou tě. Nemusíte se o požehnání snažit. Požehnání vás budou pronásledovat, pokud budete pěstovat naslouchání Božímu hlasu. Na druhou stranu, v téže kapitole Deuteronomium, kapitola 28, o něco dále, ve verši 15, varuje, že pokud nebudeme naslouchat hlasu Hospodina, našeho Boha, bude to přesně naopak. Místo požehnání, to budou prokletí. Deuteronomium 28:15, ale stane se, nebudeš-li poslouchat hlas Hospodina, svého Boha, aby pečlivě zachovával všechna jeho přikázání a jeho ustanovení, která ti dnes přikazují, že na tebe přijdou všechna tato prokletí a dostihnou tě. Takže neposlouchání a neuposlechnutí Hospodinova hlasu na nás přivolá všechna prokletí. Naslouchání a poslušnost přináší všechna požehnání. To je tedy ten zlom mezi požehnáním a prokletím. Buď je to slyšení a poslouchání Hospodinova hlasu, nebo neslyšení a neposlouchání Hospodinova hlasu. A dále v 7. kapitole Jeremiáše ve verších 22 a 23 to Hospodin stanoví jako klíčovou podmínku. Proto, abychom byli jeho lidem. Říká Izraeli, v den, kdy jsem je vyvedl z egyptské země, jsem k vašim otcům nemluvil ani jim nepřikazoval, co se týče zápalných obětí nebo obětních darů. Ale toto jsem jim přikázal. Poslouchejte můj hlas a budu vaším Bohem a vy budete mým lidem. Bůh říká, že nařízení zákona týkající se chrámu a kněžství a obětí jsou druhotná. Řekl, první věc, kterou jsem od vás požadoval, když jsem vás vyvedl z Egypta, nebyly oběti ani spousta požadavků, ale požadoval jsem, abyste slyšeli a poslouchali můj hlas. A implicitně tím říká, že oběti jsou dobré, pokud vycházejí ze slyšení mého hlasu. Ale pokud pouze přinášíte oběti, aniž byste slyšeli můj hlas, to vás neopravňuje k tomu, abyste byli mým lidem. Budete mým lidem, pokud budete slyšet a poslouchat můj hlas. To je asi nejkratší vyjádření, jaké znám v písmu o tom, co to znamená být Božím lidem. Poslouchejte můj hlas a já budu vaším Bohem a vy budete mým lidem. V Novém zákoně se to nemění. V Novém zákoně je podmínka příslušnosti k Ježíši Kristu úplně stejná. Ježíš to uvádí velmi jednoduše. V Janovi 10. kapitola verš 27. Mé ovce slyší můj hlas a já je znám a oni mě následují. Kdo jsou mé ovce? Jsou to Ježíšovi lidé. Nemusí to být nutně katolíci nebo protestanti nebo baptisté nebo metodisté nebo cokoliv jiného. Lidé, kteří patří Ježíši, jsou lidé, kteří slyší jeho hlas a následují ho. A pokud jeho hlas neslyšíte, nemůžete ho následovat. To je vždy značka pravého Božího lidu, slyšícího jeho hlas. V souvislosti s tímto tématem slyšení Božího hlasu vám chci dát dvě důležitá varování. První z ní, pěstujte si rychlou poslušnost. A chci zdůraznit rychlou. Abraham je v Bibli uveden jako příklad pro všechny, kdo věří. A jedním ze způsobů, jakým je příkladem, je to, že kdykoliv uslyšel Boží hlas, poslechl ho okamžitě, bez prodlení. Zde je příklad. V Genesis 22, verš 2 a 3 mu Hospodin řekl, vezmi nyní svého syna, svého jediného syna Izáka, kterého miluješ a jdi do země Moria a obětuj ho tam jako zápalnou oběť na jedné z hor, o níž ti řeknu. Abraham tedy časně ráno vstal, osedlal osla, vzal s sebou dva ze svých mládenců a svého syna Izáka a tak dále. Všimněte si, druhý den Abraham vstal brzy ráno. Jakmile to bylo možné, vydal se poslechnout to, co mu Bůh řekl. A já vám chci ze zkušenosti a z pozorování říci, že čím déle s poslušností Bohu otálíte, tím je to těžší. Jediný snadný způsob, jak Boha poslechnout, je poslechnout ho okamžitě, když mluví poprvé. A pak při druhém varování. Nebo se raději podívejme na negativní příklad, na někoho, kdo s poslušností Bohu otálel. To je Lotova žena, která byla ochotná vyjít ze Sodomy, ale šla tak pomalu, že to nikdy nestihla. Ohlédla se, byla proměněna v solný sloup a jeden z nejkratších veršů v Novém zákoně je tento v Ježíšově učení v Lukáši 17:32. Vzpomeňte si na Lotovu ženu. Jinými slovy, neotálejte s poslušností, mohli byste reagovat příliš pozdě. A druhé varování, které vám chci dát, je připravit se na to, že budete v očích lidí vypadat jako blázni. V listu Korinským 1:25 Pavel říká, Boží bláznovství je moudřejší než lidé, Boží slabost je silnější než lidé. Pokud se zabýváte tím, co lidé považují za moudré, můžete minout Boha. A opět Korinským 3:18 Pavel říká, ať nikdo neklame sebe.
jestliže se někdo zdá být moudrý v tomto věku, ať se stane bláznem, aby se stal moudrým. Jinými slovy, abyste byli moudří, musíte začít jako blázni. To je problém mnoha lidí. V Biblii je mnoho příkladů. Noé postavil loď na suchu, když nikdo neviděl déšť. To bylo pošetilé, ale boží moudrost. Naamán, syrský velitel, sestoupil do řeky Jordán, odhalil své malomocné tělo a sedmkrát se ponořil. Pošetilé, ale uzdraven. Muž narozený slepý v 9. kapitole Janova evangelia. Ježíš mu položil hlínu na oči a řekl, jdi a umyj se v tůni, jak pošetile musel vypadat, když s hlínou na očích tápal k tůni Siloe. Ale byl uzdraven. A vzpomínám na situaci z mého života. Když jsem kázal ve východní Africe, pořádal jsem týdenní bohoslužby. A na konci každého poselství jsem řekl, že pokud chce někdo modlitbu za uzdravení, ať vstane a já se pomodlím. A na shromáždění přivedl chlapec slepou ženu. Každý den po 6 dní vstávala. Modlil jsem se a nic. Bylo mi trapně. 7. den tam stála. Řekl jsem, chceš-li, abych se modlil za uzdravení, vstaň. Zavřel jsem oči a modlil se. Myslel jsem, co bude s tou ženou. Když otevřu oči, požehnej jí Bůh, byla tam, kráčela vpřed, sama, bez chlapce, který ukazoval, že její oči byly uzdraveny. Nejdřív musela být ochotná, stát se bláznem,